A my jsme dneska dostali balíček od Anetky Trundový. A takovouhle krásnou kočičku nám tam dala na ten balíček, takhle krásně vypadá. A to má, nebo já ještě nevím. Máme tady takové kočičky, ale nechci to ukazovat takhle, aby nebyla vidět ta adresa od Anetky. A to má, nevím. Nevím, máš, Anetko, takovouhle kočičku doma, kamazlíčka. No, tak Zuzanko, tak to rozbal, co tam bude? My jsme si s Anetkou zase vyměnili nějaký LOLky, viď? Tak se podíváme, co tam asi... Jo, to nám vypadlo. To je nějaký překvapení. Hele, počkej, Zuzanko, tady je napsáno otevři. Počkej, se podívej ještě na druhou stranu. A tady je sedmička. Tak ukaž, co tam máme. Nějaký překvápko. No teda ta Anetka. Ta nás napíná, viď, Zuzanko, to je ale teda hodná holčička, že nám dělá takovýhle překvapení. Jo, tohle. Jo, tam jsou takový. Tak, co tam máme dál, Zuzanko? Minecraftáci! Fakt? Ale jo, ňoky. Ukáž. Podívej, mami, tady jsou. No, krystal mi poslala. Krystal mi. Podívej, kolik je tady čísel. Drahota. Podívej, kolik je tady čísel. Ukáž, počkej, tak to vyndej. Podívej, kolik je tady čísel. Ježiš, tam jsou nějaký překvápka. No teda, Anetko, ty jsi úžasná, my ti děkujeme. Takhle ještě nás napínáš, takovýhle překvapení nám děláš. Tam bude teda něco maličkýho. Jo, tak tam jsou tyhle botičky, tak hodně děkuju. Na panenku. Tak to my si to musíme takhle rozbalit všechno. Ukaž, Zuzanko, co tam ještě máme. A tady máme nějaký další číslo. Ta je 4. Hele, 9. Tam bude určitě ta panenka. Tady je 11. Ukaž, já se jenom podívám, co tam je napsáno, jo. Tady je napsaná 8. Otevři. Yeah. 10. My to rozbalujeme, Anetko. Jak nám to vyjde pod ručičku? My to nemáme ani podle čísel. Takže tam jsou takovýhle... Podívej, monstre! Takovýhle nějaký obleček tady. Mami, podívej! No, to je pitíčko. Takže tady máme pitíčko pro LOLku. Co máš tady? Podívej! Sukínka. Tady máme sukínku, tady máme takovýhle krásný tričko, ty ta hezký, ta špicivý. Moc děkuju. A tady máme už konečně tu panenku. Teda ta Anetka nás takhle napíná, že nám to takhle krásně zabalila. To nám teda Anetka udělala radost. To je takový pak napínavý, vej Zuzí, když se takhle rozbalujeme zvlášť. No a tady bude co asi? Anetko, a natáčíš i nějaký videa? No, natáčíš přece s tou sestřenicí, s tou Kájou, to už víme. Takže tady máme botičky. Tady ještě, Zuzanko, hele, pětka. Pětka není rozbalená. 12. Dvojka není rozbalená. No, to jsou brýle, pětka. Jo, to už cítí, že to jsou brýle, viď? Yeah, teda ty jsou hezký, to ještě bez klíček brýle nemáme, víc zí. A ještě 11. No, teda, ukáž. Tak to je pitíčko pro LOLku, to už je jasný. A tady jsou taky brýle. Jo. Mhm. No a Zuzanko, ale ty tam máš ještě něco v tom balíčku, tady máme další brýle. No a ještě jednu LOLku. Panenku. Prsty. A víš, jak se jmenuje? Podívej! Tak ta určitě mění barvy. Ukáž, můžu se podívat. No jo, má tady nějaký srdíčka na nožičce. My teda ale určitě holčičky uděláme ještě jedno video. Ale hele. My tam máme dopis. My tam máme dopis ještě holčičky. Ahoj Zuzanko. Moc děkuji za Sugar Queen a Dollface. V balíčku máš překvapení. Něco na zub, ale jinak rozbaluj podle čísel. Zlatý balíček udělá radost. Ahoj. Co na zub? No podívej se tamhle dole, máš něco na zub. A to, podívej, lízátko. Tady máme takovouhle sušenku. Takže Anetko, my jsme si ten dopis přečetli až jako jeden. Poslední. To jsme teda pěkný ještě trdla. Jeden. Poslední. Takhle krásně si nám ještě tam vytiskla ty LOLky. Tak rozbal ještě poslední, Zanko. No ale my jsme to nerozbalovali podle čísel. Tak to si ti teda omlouváme. My jsme to vzali na přeskáčku. A příště si dáme pozor a rozbalíme to určitě podle čísel. My jsme se na to vrhli. Zuzanka je vždycky taková nedočkavá. Chce vidět, co tam ale je. Ale já mám akorát tyhle vlasy. Ty máš vlasy, no to nevadí. Ale je hodná, viď, Anetka, že nám tam dala takovýhle překlápku. A takhle ještě vevnitř v té krabičce.
Tam je teda to lízátko, je tam takovýhle krásný obrázek ještě. Tady máme na to i ten návod na ty LOLky. Tady máme takhle k těm glitter návod, víš, Zuzanko? No a teď mě řekni, jaký ty glitter už máš, protože my teda dneska máme nějaký i nový glitter. Tady tu. Tá, ty už jich máš hodně. Tady tu. Tak ty už jich máš teda fakt hodně. A my teda si ty LOLky oblíkneme od Anutky. Ale my vám to ještě ukážeme. Určitě. My si potom vezmeme vodu s ledem. Podíváme se, jestli ty LOLky něco mění. I když ty glitter si říkala, Zuzanko, že ty už většinou nic nemění, že jo? Takže to se podíváme, co mění ve vodě. A tohle má něco na noze. Nebo jestli třeba čůraj, nebo plivou vodu, viď, nebo brečí. To vám ukážeme v dalším videu, protože my máme ještě další LOLky nový. A máme i tady to mimínko. Který přinesla Marušky maminka. Takže my si to zkusíme ve videu. A počkejte, jestli já je oblíknu a ukážu. Každopádně, my ještě jednou chceme poděkovat Anetce, se kterou si ty LOLky vyměňujeme. Protože teda nám udělala takovýhle krásný překvapení v balíčku. My jsme byli teda napnutý. Příště si dáme určitě, Zuzanko, pozor, budeme rozdělovat podle rozbalovat podle čísel. Co to je? Asi nějaká tahle štěnka. Budeme to určitě rozbalovat příště podle čísel, jak nám Anetka napsala v tom krásném dopise, ještě jednou vám ho ukážu. Tak, takhle si s tím dala práci, to nás teda moc potěšilo. To musela určitě nakreslit. No, to asi spíš vytiskla, Zuzanko, ale to nevadí, stejně si s tím dala práci, což nás teda fakt těší. A Zuzanka vám ještě teda ukáže, jak vypadají oblečený ty LOLky, co si s Anetkou vyměnila. Já vám teda ukážu, tahle už je. Hotová. Zuzanko, víš, jak se jmenuje? Nebo to musíme najít? SPF Cutie. A tady to je Glitter Teacher Pet. No jo, teď jo, to je učitelka. To je paní učitelka, jak vyšitá, už to vidím. Tak jo, holčičky, my se s váma zatím rozloučíme. A hned si jdeme připravit studenou vodu. A podíváme se, co nám ty LOLky mění. A zase vám natočíme teda video, takže doufám, že se naše dnešní video líbilo. Pokud jo, tak si můžete pustit i naše další videa, dejte nám klidně like. A my si připravíme pro vás další video a ještě jednou zdravíme Anetku. Ahoj, Anetko! Ahoj.